Ano,
jsi normální! Sudí kartu, hej! Dodatečně! Žlutý chlap! Kde je náměstí? Bože, krásná já! To je nestrašný. Já zabiju nám půjde. Luky, nedrž ho! Nestihneš to, nestihneš to, hej! Červená! Výhodu! Se žlutou ní do prdele! Ale oranžový by to bylo! Nazar! Povidenia! Vesaumi! Saluto preservativo! Ty říkám Mahony, je Vesaumi! Hráč číslo 7, domácích Alex Lep. Tak, dnešní hodba i celého výkonu.